Město Příbram ukončilo v lednu roku 2015 realizaci projektu rekonstrukce mateřské školy pod Svatou Horou. Na tento projekt získalo město dotaci z regionálního operačního programu Střední Čechy a nutno říci, že velkou zásluhu na realizaci rekonstrukce mělo staré vedení radnice. Paní ředitelko, jak dlouho trvala samotná rekonstrukce? Rekonstrukce byla započata v červenci 2014 a ukončena na konci ledna 2015. Kolik nových lůžek vzniklo v tomto půdním prostoru? O tomto novém prostoru jsme snili hodně dlouho, to nám velice pomůže teď v naší práci a vzniklo tady 38 míst pro 38 dětí, jak je kapacita školky. S novou ložnicí tady musela být vytvořena i nová koupelna, ta je přesně situovaná na ten počet dětí, které tady jsou ve školce. A další koupelna je dole, která zase přísluší ke třídám. Ale trošku se změnila i zahrada. Na zahradu bych vás ráda pozvala, ale až spíš na jaře, až trošku sleze sníh a dodělají se ještě poslední takové ty kosmetické úpravy, protože se tam pokládaly pryžové dopadové plochy, nové herní prvky a také celý dvorek byl přetvořen na umělou trávu, takže jsme zvědavi, jak to všechno bude tohleto teď se dětem líbit, protože od září opravdu zatím neměli možnost na ten dvorek vyběhnout. Pane doktore, zase jedna další provedená práce pro město Příbram a to jsou nové půdní prostory v mateřské škole pod Svatou Horou. Je potřeba říct, zasloužili ty úředníci, kteří připravovali žádosti a ty lidi, kteří to připravovali. Byla podaná žádost na Středočeský kraj, na regionální operační program, žádost nám vyšla. Školka se rekonstruovala, já si myslím, že z regionálního operačního programu, jak tady i zaznělo od vysokého úředníka z regionálního operačního programu, město Příbram bylo jedno z nejúspěšnějších měst v historii a já jsem tomu nesmírně rád a sami vidíme, na co ty peníze z Evropské unie šly, na prostě perfektní věc a já vždycky říkám, ať vládne, kdo vládne, tak musíme podporovat takovéto akce ke zlepšení našeho města, takže je moje poděkování patří především všem bývalým vedení, těm úředníkům a všem, kteří se na tom podíleli, ty naše mateřské školky, školy jsme prostě v Příbrami vystřihli k lepšímu a já jsem tomu nesmírně rád a věřím tomu, že se v těchto aktivitách bude pokračovat, abychom byli úspěšní. Pane doktore, kolik stála celá rekonstrukce korun? Tak když jsme tady, takže ta ložnice, interaktivní tabule a tak dále, stály celkem 4,1 milionů korun, z toho stavební úpravy 3 miliony korun a zhruba 85% dostaneme, to asi 3,5 milionů korun a první část na proplacení už přišla do kasy našeho města. Takže znovu je potřeba ty věci podporovat do budoucna, protože města, která nebudou úspěšná v čerpání dotací z Evropské unie, nebudou připravená, tak prostě končí v propadlišti dějin. Pane místostarosto, vy jako otec malých dětí, jak se vám líbí uspůsobení mateřské školy pod Svatou Horou? Rekonstrukce této mateřské školky se mi líbí velmi a dnes jsem měl příležitost poděkovat nejen za město Příbram, ale i jako otec dítěte, které tuto školku navštěvuje. Já tu příležitost využiji a ještě jednou poděkuji vlastně všem, kteří se na tom podíleli, všichni pracovníci městského úřadu a v neposlední řadě i vlastně personálu školky v čele s paní ředitelkou. Je to moc pěkné a ještě musím říct, že vlastně jako otec dítěte, které se chodí, můžu zhodnotit 2 roky před rekonstrukcí a po rekonstrukci a tato školka vlastně si rekonstrukci zasloužila. Dlouhá léta čekala na to, aby měla vlastní ložničku, předtím děti spaly přímo ve třídách na matracích a dneska, když se podíváte, tak je to úplně luxusní prostředí. Bude město dál podporovat vznik nových ložniček v půdních prostorách? Je to vlastně velký handicap několika školek. Nevím, jestli to budou ložničky v půdních prostorách, ale určitě budeme se snažit o rekonstrukce sociálních zařízení a podobně. V rámci tohoto projektu město Příbram spolupracuje s dlouhodobými partnery. Těmito partnery jsou mateřská škola Speciální, římskokatolická farnost u kostela na Nebevzetí Panny Marie Příbram, Svatá Hora a tělocvičná jednota Sokol Příbram.